disciplinovaně hlasovali brexitáři pro Borise Johnsona, i když pro řadu z nich Boris Johnson nebyl úplně OK, ale jak je možný, že opravdu udělali tu taktickou volbu, kterou vlastně nakonec udělali? A dá se říct, svým způsobem obětovali Nigela Farage. Teď vám to vysvětlím. Zírejte a koukejte. Tohle je strategická mapa. Jo, tady vidíte konkrétně. To je mapa, jak dobít BBC, prosím vás. Jo? Mapa, jak dobít BBC od brexitářů. Tuhle tu mapu jsem získala, to je mapa, kdy se dělaly protesty proti BBC, protože brexitáři, kteří vlastně jejich součástí je řada válečných veteránů, kteří také mimochodem jsou součástí vlastně britských královských legií a tak dále, tak ti všichni vlastně jsou pro brexitáře, pro Brexit a tak dále. Ti podporovali Brexit, podporují stále. A co se týče téhleté mapy, kterou vám ukazuju, to je mapa, kterou připravili, a tedy konkrétně ten, který toto vedl. Tenkrát je v podstatě jedno, o co šlo, ale já vám to zhruba řeknu, šlo o to, že BBC tenkrát informovala z jejich uhlu pohledu špatně o vojákovi, říkal se tomu Soldier F, o vojákovi, který byl obviněn z některých věcí, byla to starší kauza. A oni měli pocit, že BBC informuje lživě, respektive štvavě, ve smyslu spíš štvavě, a že nezohledňuje některé věci. A bylo to už taková poslední kapka, protože brexitáři, ale jak jsem vám říkala, i labouristi jsou jako lidi z Labour Party, tak nebo jejich podporovatelé mají dlouhodobý pocit, že BBC o některých věcech neinformuje nezaujatě. A tehdy vlastně udělali, a tehdy konkrétně teda brexitáři, dělali demonstrace kolem BBC. Už je to asi půl roku nebo jak dlouho. No a oni právě, když dělají demonstrace a tyhle věci, tak oni dělají opravdu takovýhle mapky, jsou si schopni udělat. To je dokonalá mapa. Je to vlastně tím, že jsou to bývalí vojáci. Oni jsou zvyklí na to dělat strategii, taktiku a jsou velmi disciplinovaní. Tady, když se na to podíváte, to je prostě umělecký výkon, jo, tohle. To je prostě, tady máte tady ještě v rohu tady nahoře kompas, máte tady trasu 1, to je ta červená, máte dokonce vypočítaný, že má trvat zhruba 2 minuty, pak máte trasu 2, ta je na 4 minuty, trasu 3 na 6 minut, trasa 4 na 5 až 30 minut, podle toho, jakou verzi jedete, jo. Podívejte se, tady ta jedna je, každá má svoji barvu, každá se dokonce i třeba tady ta jedna dvojka se nám tady větví a podobně. Vlastně oni to udělali tak, že připravili dokonce, kde případně je můžou zadržet, nebo kde oni sami se zadrží, kde co a jak. A mají to udělané tak, že i kdyby je třeba policie od někud odklonila, kudy náhradní trasou jít, nebo vlastně, kdyby jich samotných bylo hodně, tak kudy jít, kudy dojít k BBC, kudy ne, to je vlastně je to z Oxford Street, kde je metro, že jo, tak aby taky, když jich bude víc, tak aby nezahltili třeba to metro a šli odjinud, protože vlastně BBC je potom kousíček, to headquarters, což je prostě ta hlavní budova BBC, takhle to řeknu. A tohle, když vidíte, tak je vlastně naprosto úžasný, jo, tady... Já musím říct, že musím skládat hold proti ohledně té mapy. A já jsem ji získala teda takovým vtipným trikem, prosím vás, Mata Hari Hadr. A dělala jsem rozhovor právě s tím člověkem, který toto všechno organizoval. A dělali jsme rozhovor prostě i o Brexitu, o dalších věcech. A to jsou prostě lidi, kteří jsou naprosto organizovaní. A já musím říct, že to bylo úžasné, protože jako pozorovat, jak oni jsou schopní do detailu plánovat ty věci, to nebyla otázka nahodilá. To bylo... Proto vlastně hodně lidí se ptá, jak je možné, že tak disciplinovaně hlasovali právě potom v té finální volbě teď před těma Vánocema. Řada lidí si pořád myslí, že v Británii je nějaký kult Borise Johnsona, ale to není tak úplně pravda. Řada lidí opravdu, jako to byla taktická volba, která
i odrážela to, že velká část nebo to určitý jádro brexitářů je opravdu spojený právě s válečnými veterány nebo lidmi, kteří jsou nebo byli součástí ozbrojených složek, čili nejenom vojenských, ale i policejních. A tito lidé si přinesli vlastně ze svého jobu jednak perfektní plánovací a taktické schopnosti, samozřejmě záleží na tom, jaký pozici ty struktuře byly, ale taky disciplínu a takového toho, jako že když se jednou rozhodne, tak podle toho nějaký, tak prostě rozkazy posloucháte a nediskutujete o nich. To je zajímavá věc, která novináře jako vždycky jako šokuje, ale pro ozbrojené složky je to člena ozbrojených složek, je to něco naprosto jako na co je zvyklý. A to je moment, kdy vy vyhráváte bitvu, kdy dáte rozkaz, buď je dobrý nebo špatný, ale pořád lepší, než když máte zmatek a lidi prostě v armádě a policii není demokracie. Prostě všude je demokracie, ale tadyhle není. Tady není, protože tady to jsou složky, kdy vy v krizových situacích musíte jednat, musíte vždycky určit osobu, která je určená vlastně tím systémem důstojnickým a podobně, hodnostním a podle toho vlastně od zhora vlastně se dávají rozkazy, ten, kdo je nejníž, poslouchá. A když chcete v ozbrojených složkách být součástí těch, kteří rozhodují, tak se musíte dostat nahoru. Vždycky čím víc, čím níže jste, tím více rozkazy musíte poslouchat a menší možnost se máte zapojit do rozhodovacího procesu. Ale takhle to funguje a takhle se vyhrávají bitvy, takhle se vyhrávají války. Je to šílený takhle to říct, já tomu rozumím, ale potom v momentě, kdy se rozhodnete a strategicky si řeknete OK, tak Nigel nemá šanci, ale Boris, dáme plnou důvěru Borisi a on bude dělat teda to, co chceme, aby to uděláte. A uděláte to disciplinovaně. A pak se stane pro mnoho lidí zázrak, jako se stal, pro některý negativní, spíš zázrak, pro některý velmi pozitivní, to, co se stalo před Vánocema Británii, ty volby, ale ve skutečnosti pouze výsledek disciplíny, která je právě založená na veteránech válečných a na bezpečnostních složkách, neboli jejich členech bývalých, možná někdy i současných, bych řekla. Takže, protože i ti mají právo volit. Je to prostě jednoduše neuvěřitelná strategie, nebo neuvěřitelná jednoduchá strategie, taktika a disciplína. A to je to, za co brexitáře obdivuju. A nakonec, aby to bylo ještě trošku veselější, tak vám teda řeknu, jak jsem tu mapu získala. Dělala jsem rozhovor s tím dotyčným pánem a pak jsme skončili, byli jsme v hospůdce Wetherspoon, což je, oni tomu říkají, že to je jejich office, že je taková jejich kancelář. Hospůdky, to je síť hospůdek, který vlastní majitel, ten majitel je pro Brexit a brexitáře podporuje, což mělo za následek, že mu remainisté posílali například třeba v dopisech kulky. Ano, takový také jsou, to už jsem myslím jednou říkala v nějakém videu. A my jsme tam dělali rozhovor a pak jsme se jako vrátili a tak a ten pán potom už byl jako takovej, víte co, tak oni všichni prostě protestují tak, ale oni i vojáci jsou zvyklí pak jako hodně pít, ono, když jste v těch krizových situacích, tak pak si musíte nějak jako ulevit. Takže všichni byli hodně spytí. Brexitáři, oni mi řekli, chceš vínko? Já jsem řekla, jo, růžový víno, super. Tak jsem si řekla, jednu sklenku, pohoda, že jo, vím, znám přesně svoji míru. Ale já jsem vždycky pila, pak jsem šla s někým dělat rozhovor, pak jsem vždycky, jsem si říkala, tak sklenička je záhadná, ona je furt plná, vždycky se vrátím. A pak jsem zjistila, že mi jedna známá pořád přilejvala a já jsem pak ztratila přehled a zjistila jsem, že už to je trošku divný, jako když jsem pak už jednou stala, už se se mnou jako všechno kývalo. A to jsem si řekla, jako, že už bych možná měla jako už přestat tu záhadnou skleničku, která se sama doplňuje, pít. Takže brexitáři mě pěkně opili, což doufám, že se bude opakovat 31. Já totiž moc nepiju, jenom na speciálních událostech. No a Brexit se táhle 3 roky, ale prostě tím pádem se to musí oslavit. Takže já budu si na ně dávat pozor, aby mi zase neplnili skleničku zase moc, to já zase potom neudržím kameru. No a ale já jsem taková liška ryšová, že Mata Hari je prosím vás proti mně hadr, no nebo možná taková lepší sestra, protože já dokonce, i když jsem byla v tom největším tom, tak my jsme domluvili s tím pánem a pak jsme ještě povídali jako v té hospůdce a on potom někam šel a nechal tuhle tu mapku, kterou on takhle nosil hezky srolovanou. To je totiž můj tajný trik, proč moc negestikuluju, protože jsem si říkala, budu jediná možnost je držet něco v pasce, abych furt nemáchala rukama. No tak ten pán měl takhle, že jo, takhle to vždycky držel a pak takhle nechal tam, už pak je měl dost. A já jsem potom, mě to přišlo škoda ho to tam jen tak nechat na stole, až jsem si říkala, co když sem přijde nějaký remainista, protože oni občas chodí do těch Wetherspoon nebo chodili a dělají tam provokace, jako jo, to bylo taky záhadný. A
Takže jsem to vzala a řekla jsem si, protože to je skvost, že jo. Takže takhle jsem to, prosím vás, jako já dokonce, i když jsem hodně pod parou, tak dokonce takhle vidíte, že ať vidí všichni, takhle kradu. I když ono to tam bylo teda volně přístupný, jo, ale tak. Ale takže takhle. Takže to, prosím vás, abyste viděli, jak jsem se k tomu dostala. Bylo to, prosím vás, zábavný. A já chci říct jenom jediný, prosím vás, takhle Britové vyhrávají. Strategicky a disciplinovaně. A takticky. Prostě v mapách jsou nepřekonatelní, i když jsou na milimetrovém papíru. Tak jo? Takže to bylo jedno asi vysvětlení ještě, které jsem vám dopodrobna dlužila, jak to, že byli tak disciplinovaní. To je všechno, moji milí. Mějte se hezky a skládejme hold Britům. Disciplína, disciplína, disciplína. Třeba nás v Česku to taky někam dovede. Mějte se hezky, moji milí. Pěkný den vám přeje Janina z Londýna.